Ahojte, tady Jenny a dneska tady máme Gorgoňáka Diuse Gorgona. Jak jsem říkala, že je v kolekci ještě jeden kluk, tak už ho mám. Objednala jsem si ho z dráčiku a je to syn Meduzy. Dius z první generace se neprodával samostatně, teda ne ten basic, ten se prodával v dvou balení s Cleo, takže Diusovo první verze, co se prodávala, vypadala takhle, byla tam i jeho přítelkyně. Teď už Cleo není jeho přítelkyně, naopak to vypadá, že spíš bude chodit s Frankie, takže nová generace Monster High má takovouhle LGBT friendly tématiku, ale tady máme Diuse. Dius, jak můžete vidět, tak je celý zelený a oproti první generaci, kterou mám u sebe doma, teď jsem u mamky, protože se sem stěhuju zpátky, tak ten první Dius měl normálně takovou tu broskovovou pleťovou pleť, ale tenhle jí má zelenou jako had a podle mě tenhle Dius je mnohem, mnohem krásnější a úplně wow, mnohem víc než ten z té první generace. Pokud se vám víc líbí ten z té první generace, já vás za to hrotit nebudu, ale prostě Dius z třetí generace je prostě wow, wow, wow. Strašně se mi líbí ta zelená kůže, ti hadi a prostě ten šmrnc v těch očích, do kterých se nesmíte dívat, neboť je to Gorgon, syn Meduzy a zkameníte. Jako kluci tvrdnou z holek, tak z Diuse stvrdne každý. Tady má svoji myšku Perseuse, což je takový vtipný, neboť Perseus zabil Meduzu, jakože v mytologii, takže je taková vtipná narážka. A jdeme si ho rozbalit. Tak Diuse už mám venku z krabice a hele na něj, hele na ty bodky. Na ty jeho kalhoty, takhle s hadem. A s hadím motivem hadí kůže. Hadí kůže je i na jeho vestičce a na tričku má hada. Překvapivě tam má hada. No a samozřejmě je to Gorgon, takže jeho vlasy jsou tvořeny z hadu a je to úplně boží, úplně taková přehazovačka. Akorát ta nevýhoda je, když si to objednáváte z internetu, tak přesně tu panenku nevidíte. A ten můj má tady trošku vadu. A prostě mě to úplně hned bylo do očí, prostě kdybych byla v hračkárně, tak si mezi více Diusema vyberu nějakýho, který by neměl takovouhle vadu. A já tady ještě takhle odstřihnu to, ať můžu pořádně ukázat to tričko. Takhle vypadá, je to tílko. A jdeme si na jeho doplňky, Ještě měl u sebe teda tašku, ta nebyla přidělaná, tu měl u sebe. A je na ní překvapivě had, taška je fialová s zeleným hadem, do který si může dávat normálně věci. Já jsem to asi teď rozbila. Nebo ne? Ne, dobrý. Já už jsem se řekla, že jsem to nějak rozpárala. Dobrý. Tady je Diusův mobil, na kterém je had. Toto už začíná být. Tady vidíte i jeho hlavu. A jdeme na jeho doplňky. Jelikož Dius rád peče, asi, tak tady má zástěru, kterou hned vyšmikám. Každá ta panenka má nějaký kousek oblečení navíc a Dius má u sebe zástěru, takže je může kuchtit. A zároveň mezi těma doplňkama má i tenhle ten mupcake nebo muffin, asi spíš muffin, takže jakože ho upek. Oni v tom seriálu ukazovali, že on když se podívá na cukr, tak zkamení a je z toho jakože candy rock, jakože, nebo který prostě bombony prostě, že to je stvrdlej cukr. Takže prostě teda. Dále u doplňku má brejle, který potřebuje mít, protože když se na vás podívá bez brejlí, tak jste šutr. Takže mu dám brejle, jestli to bude přes ty hady. Jako jo, jde to, no ale nevím. Zkusím to nějak inteligentnější tam dát. A jo, hele, dobrý. Jdou mu nasadit normálně brejle. A další doplněk je tady tenhle ten vosk na jeho hady, takže prostě na vlasy, ale je to na hady, rozumíme si. Dále tady má termosku, na který je hlava jeho matky, Meduzy.
má podobnou barvu vlasu, nebo spíš hadu, jak já vlasu. A jeho poslední doplněk, tady ho vystřihnu, a to je Perseus. Perseus je teda, jak jsem říkala, jeho krysa a je to dvojocasá krysa. Perseus v první generaci vypadal takhle, takže mnohem děsivěji a ne tak roztomilé. A tenhle ten je moc roztomilý. Celkově ta panenka je za mě skvělá. Prostě já miluju tu barvu té kůže. Ty doplňky jsou všechno roztomilý. Tady vidíte tu základní pětici a tady Duse. Ten už je nakreslený v takovém tom lepším stylu, protože oni ty první obrázky jsou tak jakoby jinak nakreslený, než pak už ty další obrázky. Prostě ty první promo obrázky. Snad mi rozumíte, prostě pak už ty Monster High na těch krabicích jsou nakreslený takovým jiným a ještěm stylem. No, takže to by byl Dius. Doufám, že se vám líbí, mně se strašně líbí. Hele, i ty boty, prostě tady ty hadí oči, ty tesáky. Má nádhernou tu bundu. Prostě s tím hadím vzorem. A je prostě celý zelený, prostě. Dneska celý video říkám jenom prostě a hadí. Ještě se ještě podívejte do jeho očí. Pozor, aby se nestvrdli. A to je všechno. Tak, a mě teď čeká spousta práce, neboť se stěhuju zpátky k mamce a musím všechny jeho kamarády přenést sem a vymyslet, jak tady ten nábytek všechny poskládám. Jak víte, s Nikym už nejsem a nechtěla jsem prostě bydlet sama, když můžu bydlet s mamkou, akorát co teď budou problémy, protože ještě musím platit nájem, prostě výpovědní lhůta a znáte to. No tak mi aspoň dělá radost, že jsem měla na cestě tohohle Duse. Na všem negativním hledej špetku pozitivního a jakoby já ty panenky ještě nezačala stěhovat a už mám tady u mámy novou, takže to bude náročný. No nic, suchozemci, mějte se krásně, sledujte mě, dejte mi váš názor na tohle Duse, za mě je úplně dokonalé, já miluju tuhle třetí generaci, prostě ten Duse úplně magnifik. A mějte se hezky. Tak zase někdy, vaše Jenny.